Ahoj, jsem Kristýna a v dnešním díle bych vám chtěla ukázat gumičku, kterou byste všechny z vás měli používat. Zahoďte všechny ty obyčejné gumičky, zahoďte klasické látkové gumičky, používejte tuhle tu pérovací. Jednak nám zajistí to, že ty vlasy se nebudou lámat, tím, že je taková jako pružná, lehká, tak nám... No, já si to neudělám dobře, ale zaručí nám to, že nám nestahuje tu pokožku tolik k té hlavě, takže i ty vlasy míň zatěžuje a nevypadávají. Další taková věc, kterou bych vám chtěla říct, určitě nespěte s gumičkama. Určitě nenechávejte v copu, nebo když už tak v copu, ale takovým tom lehkým, pokud vám na noc vadí vlasy, že se vám motají, tak si udělejte cop. A použijte klidně zase tuto gumičku. Nelámou se a je ideální na všechny příležitosti. Takže jenom tuhle gumičku. Chtěla bych vám jednou předvíct tuhle tu malou gumičku jemnou, která samozřejmě je ideální pro jemné vlasy, ale celkově není ideální jako pro vlasy vůbec, protože ona je vlastně trhá a vy tím, jak ji sundáváte, jak je i matná, tak vám trhá ty vlasy a poškozuje. Takže doporučila bych nepoužívat tuto gumičku. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu OneTV.cz, ať nepřijdete o další skvělá videa. We'll be right back.